takže my vám pěkně zamáváme a za chvíli nám to poletí. Bye bye. Pomalu se blížíme k Chicagu, už je krásně vidět na zem. A teď máme 2 hodinky čas, takže budeme v klidu, někde si dáme kafíčko a půjdeme se občerstvit a odpočinout. Kráčíme po chicagském letišti a hledáme si svůj gate. Maři, podív se. Otoč se, co nám sem pěkně najíždí. To bude ono, ne? Ahoj! Dobrý den! Dobrý den! Zvládli jsme to. Tak toto je naše krásné ubytování. My máme kytičky z letiště, naše kuchyňka. Pojď se podívat vedle, Maři, pojď. Pojď. Dívej, co nám tady Soňa nechala. Moravákom, vínečko. No, jedna deka. Oh, to je jak na zámku, ale Maři, máme tady 2 místnosti, tak můžem každá... No, tada. Je tady krásné. Oh. Tak jo, opouštíme naše krásné ubytování a jdeme do muzea. Mařenka už trajdá napřed. Jaká je tady zima, ale máme nádherné počasí. Řeka, která tady protéká, je trošku zamrzlá. Dálce jsou vidět továrny. A tady je jakýsi kopec. Kde strávíme skoro týden. Něco jim tady pěkného namalujeme. Nazdobíme. No teda. No, řekne dobrý den a hotovo. No, bude mluvit česky, Maři. Jak jinak? Když jsme v Československém muzeu s krásným lustrem. To je farební čepec. No, party pro svobodné děvčata. Krásné. Nádherné. Ten je teda. Tak to bych si nemyslela, že to tak dovedeš, Soni. Gratulujeme. Nikdy jsi to nedělala. No, to je ohromné. No, já myslím, že se to povedlo. Máme to takové vlastně, sadí, tak že to tady tyto no. Krutější jsou úzké, musím to trošku opravit. Širší, no, však jo, já jsem to dala taky, jsou takové trošku nepravidelné. No, že? No. A to, ale Maří, to už spravíme až na zdi, až to budeme malovat, až budeme opravdu dělat to, víš. Hello, my name is Sonia Dero and welcome to the National Czech and Slovak Museum and Library. Right here behind me is a folk motif that is actually inside the home of Marie Špírgová, who is one of our guests here and part of the exhibition. I did a workshop, 3 workshops in fact, and I'll be doing another one because there's so many people that want to know more about it. Máme tady trošku moderní vymoženosti, malujeme přes dataprojektor, což je paráda, ulehčí nám to spoustu práce. Tady je krásný mařenčinný ornament, který jsme si nádherně díky dataprojektoru zvětšili. My, co jsme to měli tak rádi a co od malinka jsme v ten chodili, tak už jich hodně poumíralo a já jsem ještě tak mezi týma posledním. Říká se dědictví otců, zachovej nám, pane. A tak snad opravdu ten pán budá, že to nezahyne. A že snad ty mladí dostanou rozum a budou v tom pokračovat. To by bylo moje veliké přání. Ještě pojďme na Jatelinu. Jo, na Jatelinu. Takže dva. Takže. Dva zelené, tady je dva modrá, červené. Takže tady dáme červenou. Červenou. Červená a 2 zelené. A 2 zelené. Dobře, toto potom vynecháme na potom jiné barvy. Potom to ještě poobtahujeme nejak dobře, možná. Tak když tady je červená... Na křídlách svých nesu krajinu tu našu, všetkým drahu. Červené kapy a toto modré obtahnout červeným a červené šrafy. Over there especially, she is the most decorated folk artist. In South Moravia, she won an award
couple of months ago, big national award. Good work. Do you picture us from the back? It's a video. It's a GoPro. Oh, great. They gave them a GoPro for this trip. Oh, wonderful. Oh, my goodness. Toto je nejlepší, tak víš? Ty toto. Velké plochy, že? Ne, krásně. Šudlit to. Šudlit. Za několik hodin práce máme takový kousek namalovaný. Budu tě pít, co budu žít, vínečko rudé. Hurá, jedeme! So it's like being like, you know, Mary is VIP, yes. Pozor, máme usláno. A jedeme do Spillville mezi Čechy, wow! Thank you very much, Evelyn. Zajímavá krajina, která se tady rozléhá, už se blížíme z Spillvillu. Oh, hello! Anglicky nebo česky? Česky bude to? Jo, no tak to je výborné. Zdravím z Moravy. Vítáme vás. Jsme pozváni na oběd. Maří, počkej, já ti spravím sukňu. Tak, dobrý. Yes, that's good. Yeah, what do you say? That's okay. Come on, what? Oh, thank you. U rodiny Zajíčkových, family Zajíček. Když jsem byl malý, tak tady maminka a babička dělají babkový list. Babkový, co to je? To je taky, no, jak vy to máte. Ano. Musíte to rozmačkat. Ano. Rozmačkat. Jo, rozmačkat. A potom to chodit, sádlo. A potom se nechat dodělat. A potom dát ten... Ten cukr se na to dá. Ano. A můžeme dát marmalej nebo chce. Aha. A tak se taky... Tak, tak je dobré. Pojď sem, yes? Já jsem taky probrný, jak vidím. Yes, I'm gonna marry you. Yeah. Repeat. This is adorable, papa. Maři, a ty to uvidíš až na videu. A Geroušek a babička. Okay. Nějaká divná ženská. A pěkná ženská. Beautiful. Special design. Free design. Daj mi pokoj. To máte památku z Lanzota. Lanzot. Ja Lanzot. City. That's where she, this is where she's from, is Lanzot. Her whole life. She's always painting Lanzot. Soňo, to dáš? Na zdraví trošku. Na setkání. Na zdraví. Na zdraví. Na paní řidičku. Trošku hruštičky. Šup. Přijíždíme do Spillville. Českého protivína. Tak, přijeli jsme do krásného kostela svatého Václava. Jo? Jo. Je tady velice starý hřbitov se samýma českýma jménama. Jsou tady náhrobky. Protivín nás vítá solárníma panelama a velké sila tady jsou. Jo, tady má se kdy JZD podívat. Jo, to je teda velké JZD. To je takový domeček na samotě u lesa, pěkný. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Já mám vrásky a vy nemáte vrásky. A jo, ne. Už jsem tady. Pani bude mít 100 let za chvíli, to je krásné. No to je úplně neuvěřitelné. Mm. Tak si sedni blíž. Tak. Sedni si blíž. Holky, kuku. Jo. OK. Jo. No. Oh. No. Thank you. Mommy. No? Hello, sir.
na tebe děší, dívej. Jo! No, musíme určitě. Kontakt s domovem. No. Teď jsme začali už modrou, krásný ultramarín. Je to krásná modř. Mhm. Mařenka je spokojená, tak to je důležité. Už se nám to rodí, už to začne být veselé. Ano. Začali jsme oblékat jednu krásku. To bude mladá žena. Tak, děvčička. Krásnou máme. Rozárku. Rozárka? Rozárku. Rosemary. Dobře, ahoj Rozárko. Když jí dáme ten šátek, uvidíme, však ono má mm-hmm. bradisko tot. Jo, že však uvidíme. Tak podaj šátek. Všechno máme, děvčata, ale nepořehlené. To nevadí. No, to na fotce, fout. Na fotce to vadit nebude. To je samý fault. Tak, dnešní práce od rána až do 4 hodin. Tady už máme taky spoustu práce hotové. Tady už je skoro celá modrá. Tak ten spodek už je hotový, tak mám z toho radost, ale furt máme ještě na ruku, dost to nevadí, ještě máme čas. Jedeme kolem muzea, jedeme na večeři. Veze nás Cecília. Cecília, promiň. 16 hektarů. A už je tady Monika. 40 akrů je 17 hektarů. Mařenka se veze předu. She actually has been with me. Česky, jsou česky. Ona už tady pracuje 20 roku. Aha. Já když jsem tu restauraci nakupovala, když jsem ji koupila před 1999, tak ona sem přišla asi půl roku potom, co jsem já to koupila. Mm-hmm. A od té doby ona tady pracuje. Takový pěkný stůl a tady máme hořtici ještě a řepa přišla, no to je nádhera. Se podívat na pozůstatky české komunity, co tady zůstalo. Moji rodina. Toto? Jo. Obuvníci. Ano, obuvníci, aha. Dobrý den, a jem Dáša. Dáša? Dáša. Ahoj. Ahoj. A vítáme vás. Ano, a to je Marie. O, to je hezký. Já jsem myslela, že budeš mít no, šaty. No tak. A počkej. Ty budeš mít šaty a já budu mít kalhoty, co je to je? Takže je to dobrý, má kalhoty. No, já mám kalhoty, no, ale šaty doma. Oh, máš, já jiný nemám, žádný šaty. Ne. Je to krásná práce. Je. A když spal? Hodně stará, co? A když spal? No, v noci nemalova. V noci je ne. To krásná práce, oh to je hodně starý šátek, že? No. Oh my gosh, jej kubily. Máme tady oblečenou starou paní, které dáme přes ruky vlňák. Tady máme krásnou Rozárku, ta už toto má zavázaný nemá, šátek. Ještě zas něco špatně? To musí být ano, schované. Vidět, ale trochu tak. Protože oni jsou první řídké v plechovce. Aha. A tak tady oni musí zhusnout. A potom teprv jich dám do kornoutku a maluju počkej, s kornoutkem. První podám. No, kornoutek ještě, no. To je ještě další věc. Tak, mařenčiné srdíčka jsou krásné. Tady jsou její ptáčci. Perfektní práce. No, Mařenka má kornoutky. Oh, ne štěteček. Parfum naleju. Aha. A tak. A tak. A tak. A tak. A tak. A did a little. A no? Ustřihnu malinko. A maluju. Děvčičce do pole jsme našli košíček s hroznama, takže bude poznat, že to je pracovní kroj. Tady máme další starší ženu, sváteční, šohaja, tomu teda chybí něco na hlavu, ale to nevadí. Svobodnou dívku, krásně oblečenou a starou babičku, které dáme ještě ten vlňák přes ruku. A pak ještě Monika dovezla další dětské kroje. Tři sestry? Ano. Kristina, Míša a Rianka. A mluvíte všechny česky? Mluvíme všechny česky. No to je hezké. Jo. Jsme naučili češtinu a potom jsme naučili angličtinu. To je dobré. Školu, tak. Já. No. Myslím to štětečku.
protože moc to peče. I do the vines first. Zvědavé sestry z Chicaga nahlíží Mařence pod ruky. Mařenka ukazuje, jak se to pěkně maluje. Výstava už je téměř hotová. Mařence se furt nelíbí, naše Františka, která nám trošku padá. Uvidíme, třeba ji tam nedáme. A tady je druhá část výstavy naše Stefany. Tady je druhá část výstavy, která je nachystaná. Babičky v pracovních krojích, které jsou šikovné a umí mnoho pěkných věcí. To už dneska mladé holky nedokážou. A tady máme Mařenku, jak umí vyšívat. Tady máme další věc, Folklore is not dead. Tady máme krásně šátky vystavené a jupky, které jsou tady ukázané na vyzkoušení a osahání si materiálu. Co se ti nezdá? Já jsem, jestli to mám vlít celé po zruby. Tak, už si žehlíme. Ručně, tak to je ne. Už si žehlíme naše parády na výstavu. Naše krásné canglovice. Mařenka se o to postará. Šátky Dáši už jsem vyžehlila a i obojky a v čile začnu ty canglovice žehlit. Ještě můj obojek. Tak ještě to vydržíme. Tak půjdeš to zmačit. Tak, dobrý. Are we ready? Wow. Are you ready? You know, it would be nice if you could turn around and we could have a picture of that. Otočit se, aby se mohli jít zezadu. A my jsme velmi rádi, že jste tady. They really are like young girls because they're holding our rich cultural treasure, and we're so grateful. They came all the way from Arabia just to be with us tonight. We'll talk more about that when we move into the other room, so I won't take time. Jenom jsem chtěla, že srdečně jsme velmi rádi, že jste tady. One, two, three. Hop! Washington, Atlanta, Achille, Cedar Rapids, New York. Až jsem stará. A tak všetkým děkuju paní Monice. Kdyby ne tej, tak tu nejsme. Tak všecko, za všecko děkuju paní Monice. A zdravím můj rodný kraj a můj rodný Lanžot a moju nejbližší rodinu a všetkých lidí v něm. A okoleční dědiny, všetkých přátel a známých. A snad se ve zdraví vrátím a všecko jim povyprávím. Náš stín letadla, jak letíme na cílnici. Asistent na letišti, Mařenka se zase veze. Ano, děkujeme Leničku, že jsi nám to tak pěkně zařídila. Jsme v české škole. Můžeš, Mařit, v české škole u Masaryka v Chicagu. A ve čtvrti... Cicero. Ne Cicero, ale Cicero. Jako tady říkají Cicero, jako ten filozof vlastně, ano. Toho je to pojmenovaný. Já vám pak povím, tady žili moje prababička třeba 10 let, tady to bylo jenom český. Pozdravte, prosím pěkně, do kamery, kdo chce. Já. Ahoj. Ahoj. My si teď tady malujeme s nejmenšíma dětma, já to tady zkontroluju s kamerou, já vás trošku obejdu, aby jsme měli něco pěkného.
Tak, no výborně, tady už jsou mašličky vymalované krásně. To bude mít paní Ivonka Jandáková Radost, která to malovala, tu panenku. Líbí se vám ta panenka, děcka? Jo. Tady máme takovou speciální černošku. Na té druhé straně potom máte nějaký nápis, to si přečtete, jo? To jsou takové typické nápisy na vajíčka. Třeba v tom vajíčku zpívá kohoutek, co vyžene všecek zármutek. Nebo tady vedle máme, komu vajíčko daruju, toho upřímně miluju. Komu vajíčko dám, toho tuze ráda mám. Jsme v druhém patře školy. Mařenko, pojď nahlídnout do třídy tady. Jak vypadají tady jejich třídy? To nevadí. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Ještě pojď nahlédnout na, naproti. No, pojď naproti nahlédnout. Malovaná panenka taky. Nevím, nějaký vůně. Konečně jsem se dostala ke kameře, abych tady natočila něco, co už tady někdo umí. O, tady je pěkná línečka. Super, jemné. Holkám to jde taky moc pěkně. Pozor na ty vlasy. Bych chtěl hair. No, pozor. Malujete na kdosi červenou. Tak, tady. Učím se nové slova. Píchat za vrďanky. Prostě dala Břeclavě, tam by mě mohla. Po první, jak jste to řekla? Za vrďanky? Ne, za vrďanky. Já už nevím. Řekli tady pět slov a říkám si, popovídejte, ani jedno jsem se nechytla. No jo. No, perfekt. Okay, okay. Je to taková malá čtvrť, prý už je to mexické. To, co kdysi dávno bylo české, tak už je mexické. Tak jdeme na návštěvu kostela svatého Anežky. Jdeme načuhnout a pomodlit se. Je, ten je krásný. Ten je krásný. Přiblížili jsme se k hvězdárně Koperníka a teď tady máme jak na dlaní krásné nábřeží od Michiganského jezera. Mařenka naříkala, jestli dojde ta paní guidová a teď nám, s náma je na výletě v Chicagu. Je to pěkné, holky, že? Jste se potkali, co? Ano. Tak pozdravte. Ahoj, ahoj. Do Lanžota. Z Chicaga. Ano, zdravíme Lanžot, Chicaga, celou rodinu. Ano. Tak, ptám se Mařenky, jak se jí tady líbí. Říká, no tož u nás to není. Lanžot je Lanžot. Tak jo. V Chicagu u fazulky. Je to tady samý mrakodrap kolem. To je dobrý. Jižní část města, to je jich typické, jo? Dneska no to je úžasné. Vidíte, jak je trochu zamšené? Okay. Pojď blíž, Maří, pojď. Když tam máte kolo, jak jsme byli, tam je to kolo. Dívaj se, pak stojí fotíš. To je něco, třetí měsíc. No to je něco, v kterém patře jsme tady? Rozdíl, než tam. V kterém patře jsme? 96, 5. Nebo 5? To je výška. V 96. patře a nebudu číst, jak se to jmenuje, protože to nepřečtu. Takže v tomhle krásném činžáku jsme. Maří, líbí se ti tady? Tady už letí letadlo. A my zítra už taky poletíme. Ano. Tak za chvilku odletíme z Chicaga. Je krásné, zajímavé počasí. Uvidíme, co bude z vrchu vidět. Jsme ready? Jsme ready, že? Řekni. Jsme připravené. Jsme připravené.